Takže dobrý večer, dobrý den, tady Michal Křenek ze Štědů, je 12. doufám, že se nepletu, 7. 2015. Takže večerníček ze Štědů, dneska bylo krásně opravdu, teď se to trošku na konci zkazilo. Od nějakých 20 do 30 stupňů zase prostě plus minus. Dal jsem klasicky 4 výstupy, fakt jsem rád, že to držím, tyhle věci. Se zdravým jídlem, dneska jsme testovali nějaké věci, fakt fajn věc, když tak napište, kdyby vás to zajímalo. A dneska mám prostě největší zážitek, jo, ze dne. No jednoznačně se zase vyplatilo takzvaná, já tomu říkám, líná huba holé neštěstí, jo. V podstatě něco jsem potřeboval, nějakou věc do budoucna tady. A už jsem se ptal vícero lidí, jo, a víceméně všichni mě tak nějak zrazovali, že to není možné a tak dále, že to nejde, jo. No a pak jsem se šel zeptat úplně přesně na to místo, takzvaně do toho prostě místa, kde jsem to potřeboval něco vybavit a s určitým člověkem a prostě on mi řekl, že není problém, jo. A tady jsem si opět zase potvrdil, jo, že opravdu líná huba holé neštěstí, to znamená ptejte se, když něco někde budete chtít prosadit, dokázat, jo, když vám někdo řekne, že to nejde, nebo já nevím, jo, tak třeba jenom tomu člověkovi to nejde, jo? Ale jděte dál, obejděte prostě nějakýma citlivýma způsobama a prostě jděte si za svým, jo? Protože myslím, že se to prostě vyplatí. Jo? Takže já tady ze Štědů, já tady můj sen prostě udělat si takové fajn podnikání, vchození do kopce a vodit tady opravdu lidi, jo? Kteří třeba bojovali se závislostma, kteří chtějí prostě se zbavit nějaké nadváhy, nějak ty závislosti dneska jsou prostě třeba i počítač je závislost, jo, a je to vlastně spoustu věcí. Ta nadváha, to je prostě klasický problém, já jsem sám nabral jako konstruktér, jo, a je to takový můj prostě sen. No a opravdu, jako jo, zařizuju určitý věci a chodím, ptám se, všechno si obtelefonovávám, volávám i 10x, jo, zjišťuju prostě, jo, protože je doba fakt jako obrovských možností a pokud vás někdo někde jednou odradí, jo, tak to neznamená, že ta věc jako nejde, jo, nebo je nelegální, nebo já nevím, jo. Takže fakt se vyplatí jít si za svým a hlavně vidět, co chcete, jo. Já to prostě jasně vím, co chci a proto se mi poměrně slušně daří a prostě všechno funguje. Takže kdyby vás cokoliv zajímalo, jo, tak klidně pište, budu rád, když budete sdílet, lajkovat, jo, a mějte se krásně někdy na ještě, na společném výstupu. Zdraví vás michalkřenek.cz.